Kdyby to někdo řekl, dáte místo jen restaurace. Co? Tak to vyšlo? Uzdání se úplně v tom největším masakru a v tom zúžení tady, kde si všichni nás překvapuje, jak strašně rychlý to je furt, jako, je to divný to je prostě, divný to je. Doufám, že to máš trošku naladěný barevně, jo, protože zatím jako... Vole, no, na barvy se neptám, no. Já nevím, proč si lidi nekupují barevný auta. Hrozně jsou měcí, ty vole, všichni mají. A to dá aspoň modrý trošku, ale jestli je to tmavý. Ale GTS vždycky prostě bude tohleto, ale je to výrazně tvrdší. Je to prostě, no jasně. No, a já jsem to jako, trošku jako... Na druhou stranu tu výbavu, kterou by si z USK musel brutálně připlácet, tady už se směl. Jo, už jsou tady plovoucí brzdy, už prostě tohleto, a už jako, víš co, je to fakt jako někde, je to někde jinde, jako i naladění. A vlastně vypadá výborně. Je boží. Ale to budeme mít najednou všichni tady, ty to nikdo neměl tu žlutou. Já budu muset ty vole normálně přejít do té Lava Orange, jako. Tady nikdo to neměl. Já jsem koupil Boxstera, jsem mám ještě žlutýho Boxstera. Úplně stejná barva a od té doby, kdo si kupuje Poršáka, tak si všichni kupují žlutý. To bylo zázrak. Ty další auto bez barvy, to není možný, ty vole. Pamatuješ si, ne, že byla černobílá televize a pak byla barevná televize. No. Takže to je jasný, ne? To není jako žádný. To rozumíš, to je vyřešený. Co? Sem? Dobře, jdem na to. Chci vás oficiálně přivítat, já jsem Peťa teda pro všechny, takže čau, já jsem Peťa, všichni se tady týkáme, protože co, máme společnou lásku a to jsou auta. Já vás teda za Držvolant tady vítám, já jsem Držvolant vymyslel, založil. Dneska nás čeká 9 hodin cesty do Sibiu, což je prostě celkem velké město v Rumunsku, 130 000. Takže tam to bude ta naše základna, se které pak jako všechno se děje a se které vyjíždíme. Rovnou říkám, mezi maďarskýma a rumunskýma hranicama může se stát, že budeme chvilku stát. Zároveň to může být chvilku divný, takže vás na to upozorním teď, protože my, když jsme tam měli úplně poprvé, tak jsme z toho byli jako dost pav, protože potom, co nás asi půl hodiny vyslýchali a chtěli od nás všechny papíry, ani ty, které jsme neměli, řešili úplně všechno, co kde budeme, jak budeme, tak jsme pochopili, že chcou jenom to, aby jsme jim zadriftovali na celnici, takže a fakt jako hodinová kolona, všichni nervózně jak prase, štos aut. Borci úplně v klidu zavřeli celou celnicu. Všichni ti policajti vylezli s telefonama a čekali na nás, děkuju. A čekali na nás, jak budeme driftovat a točili si to, jo. Což minule to po nás chtěli taky, takže předpokládám, že to budou chtít po nás i teďka. Takže když se budete divit, jako co za blázný prostě driftuje na tom, tak oni zavřou hranice a chcou, aby jsme jim něco předvedli, jo, s těma autama. Takže minimálně nějaký proturování nebo nějaký startík, oni budou mít vlastně radost. Jo, takže když někdo bude říkat gas a race, tak jako vás nechce pohanit, ale chce, abyste mu něco ukázali. Jo, což na to jsou tam experti a to mně se na tom Rumunsku vlastně nejvíc líbí, že prostě ve Švýcarsku tě zavřou na 4 dny do vězení a tady ti Boris zatleská a natočí se tě na telefon, jo, ten policajt. Ale proč je do žlutý auta za sebou? Ale on proti nám člověče kámo má skoro oranžovou. Start, furt jdu Humpty, bolí mi tyhle čorné Air Maxy a tam ty danky, bolí mi foťák, ať se vyfotím ty. Ale jak říkám, jestli teda takhle... Tohle fakt chceš, tohle je hlavní spojnice z Budapeště do Sibiu. Nádhera. A ještě je tady radar, ty vole. Aby jsme náhodou nejeli více těch 6 km za hodinu, co se tady do prdele jet dá, tak to nepochopíš. Tomu nedávám, ty vole.
Takže dorazili jsme do Sibiu, vzhledem k tomu, že jsme si vzpomněli pozdě, že pojedeme s klukama na výlet, tak tady v hotelu Anastasia už místo není. Takže aktuálně jdeme hledat hotel, ale na snídaně se tady ukážeme, aby jsme se mohli vždycky s klukama domluvit, kam se pojede. A takže jdeme na nějaký luxusní hotel. Takže dobré ráno, máme tady krásný nový den. Je druhý den ráno, vyfasovali jsme vysílačku. Dneska máme na programu Transfagaraša. Jdeme se podívat na podle Top Gearu na nejlepší silnici v Evropě. OK, vymkám naprosto coolový, ale budeme odhadovat. Dáme chviličku působit a jdeme na to. Tímhletím, přátelé, jedem. Tada! Můžeme vyrazit. Tamhle nahoře je Fagaraš. Tady ta silnice, na které stojí všechny ty vehikly, takže je Transfagaraš. A jedeme teďka tu nejhezčí část, tady v tomto sedle. Jedeme až tam nahoru. Kámo, to mě poser. Že jsme mohli jít na trojkolkách. Je to úplně super věc. Má to nevýhody motorky a nevýhody auta. Jestli to má nějaké výhody, vůbec nám zdání. Je to široký, fouká na to. Já nevím, no. Ale vypadá to dobře, co ty na to? Tak, kamaráde. Přátelé, dojeli jsme teďka dolů z Fagaraše a jdeme tady do Treehouse na oběd. Sami jsme zvědaví, co to bude, nikdo to nezná. Nevypadá to teda vůbec blbě zatím. Ale příště bychom mohli tady do těch domečků, ubytování, normálně klasický treehouse. Hodně zajímavý, zkusíme se tam podívat. Ale i ta hospůdka, když to projdeš, úplně pecka. Sýr. Ano, tady náš fotografii. Tohle je, přátelé, naprostá paráda. Tohle nemá chybu. Trošku nám začíná pršet, nicméně zatím jedeme dostatečně rychle na to, abych neměl já mokrou pleš pod čepicí. Zatím samozřejmě střechu nenasazujeme, protože neprší tolik. No, dobře, začíná pršet docela dost, kámo. Nevadí, ještě to s chvilku musíme vydržet, že samozřejmě kabriolet, to chce bez střechy, nedá se svítit. Ne, kabrio je nejvíc. Kdo ještě nemáte kabriolet, skočte do toho, je to nejvíc. Dejte se, krása, ale prší na nás, jo, fouká, prach všude. A je to super, protože když si uklidíte vevnitř interiér, tak do, řekněme, 20 minut to máte zaprášený znova. Nemá to chybu.
Takže zkuste do toho, doporučuji. Tohle je kartáčová myčka. Ježiš, ty vole, beran. Aj, běžte, beran, do prdele. Ty vole, jak to bylo oprsa, kámo. Dlouho jsme machrovali, že to zvládneme bez střechy a opravdu dlouho to šlo, až začaly padat opravdu velikánský kapky, že už jsme začali mít i mokro vzadu na sedačkách, pár kapeček jenom, to je takový řekněme metr na to, pokud prší hodně nebo málo. Táhli jsme střechu a říkali jsme, že u toho natočíme vstup. A než jsme ten vstup natočili, tak přestalo pršet. Už fakt jenom zase kapka, tak jak jsme to dali jako na klid předtím. A nicméně střecha je taková mokrá, potřebujeme, aby chvilku vyschla, takže teďka pojedeme chvilku se střechou. Nicméně kupujte kabriolety, to top. Právě jsme si jeli z Transfagarašanu. Náš kameraman mě zblbnul už taky jenom. Z Transfagarašanu jsme právě si jeli. Bylo nějaký poslední focení. Takhle aut, všech, nějaký dronový focení, nějaký velký natáčení a tak dál. Celý den bylo dneska krásně, se vyjížděli zpátky nahoru, začalo pršet. Nicméně i tak to tady má docela zajímavou atmosféru, takže jsme hodili další fotky, nějaký další videa, aby bylo dobré do prostříhání. Jo, a trošičku jsme se sklouzli tady na tomhle asfaltu, on když je mokrý, tak docela hodně klouže. Tady vidíte celou naši bandu. Co máme tady nejzajímavější auto? Je dobrý. Další trojkolka. Je to ta banda, kterou jsme potkali u Treehouse. A hele, vlastně když jsme měli takovou malou anketu vlastně v rámci těch všech aut, který auto je podle nich nejlepší, podle nás všech, tak to zvítězil ten Poršák. Samozřejmě pro toho máme, že jo. I když, co si budeme povídat, vlastně každý z těch kluků to se ty prachy mohl koupit taky. Ten jsou Peťa. Peťa já jsem teď volan. Peťa. Tady ten za to může. Ten za to může. Peťo, děkujem. Nevím za co, ale dobře. Za celý výlet. Tak není zás. Děkujem. To je ten šikovný, který to uspořádal. Jo, vzal si některé rady ode mě k srdci z jara. To je pravda. A musím říct, že ten sokorátek tak hodně dobrý. Tak děkuji. Přátelé, nebojte se s ním jet. Všichni se učíme, tak ne. Vždycky to já bych smekl klobouček, aby byl pleš, tak to ano. Jo, to nedělej. To nebudem dělat. Hele, teďka si dáme cestu ještě tady krásnou vlastně zpátky na hotel, tam nás čeká potom večeře, nějaký večerní program, možná. A zítra se těšíme na Transalpinu, takže uvidíme, jaký bude počasí, zase to hlásí teďka už nějaký přehánky, takže doteď bylo nádherně. A nějaká ta přeháněčka možná si přijde. Ale já si myslím, že to bylo za odměnu celý dnešek, že super. Takže tohle je takový bonus. Okay. Takže jo, tak já nevím, prej sledujte tady toho youtubera a tak ty odběry, lajky, to ještě vole, přijde, my se to musíme naučit, tak musíme také dole. Tak se mějte krásně. Můžete ráno. Přátelé, začíná nám den číslo 3. Trošku tady musíme uklidit, pomalu budeme vyrážet na Transalpinu. Ten zvuk je dobrý. Dobré ráno ještě jednou. U hotelu nás přerušili rychlým výjezdem, takže vás vítáme ještě jednou u 3. dne. Rychlá zastávka na začátku Transalpiny na nakoupení
nějakých zdravých potravin. Do tankování tady bohužel nevím, že tady není kilo, takže naštěstí máme natankováno. A my samozřejmě baby krém na to, na opalování. A hlavně, aby jsme se nespálili, že kabriolet sice doporučujeme, ale bez namazání krčíků, uší a tak nedoporučuju. Dneska vyrážíme na Transalpinu, nějakých 140 km zatáček, tady přes tyhle ty hory. Jedeme tam a zpátky, takže do nějakých 300 km zatáček, krásných silnic. No tak jsem se kluci trošku netrefil, no. Potřebujeme jako někdy říkat, hele, tady doleva. Jo. Pravá 4, pozor, horizontu, trošku jako... Vážec, nedrže ten telefon. A to je krásný auto. Děkuji, poctivost. Vidíte, a proto říkám, dejte si radši bacha na zobák. Jako, ale bez vysílačky tohle se, jako, takhle jsem se ještě neprojel. Jako v takových zatáčkách prasita předjíždět ty motorky, to bylo fakt super, jako ta vysílačka je bomba. Čauky chlapi, děkujeme. Nazdar. Dar? Díky teda. Díky moc, kámo. Bylo to super. Slyšel jsi Bylo to super. Příště na Idixen. Takže přátelé, my už jsme se rozloučili vlastně se Zbytkem. A jedeme dřív, protože jedeme ještě na jednu akci, takže odjíždíme dřív než kluci. Navíc začalo stejně pršet, takže dneska už toho ježdění moc nebylo, ale myslím, že jsme si to užili luxusně i tady na Transalpině. Přátelé, je půlka září, tady začalo něco padat, takže se podíváte takhle dopředu. Tak to je sníh. To je masakr. OK. Poslední rozloučení s Rumunskem je, řekněme, v našem českém regionu už neznámé. A to je asi tak 2hodinová fronta na hranice, kamiony tak co 80 km. A my jsme se zrovna trefili na 8. hodinu, kdy se střídají stráže, je 8:30, zatím se to nepohlo ani o centimetr. Věřte mi, že tohle za ten Schengen opravdu stojí.